Vážené kolegyně a kolegové, vítám vás v dalším webináři projektu SIPO. Jmenuji se Jiří Nekola a budu vás dnešním webinářem provázet. Dneska chceme navázat na předchozí čtyři webináře, které se věnovaly problematice upraveného rámcového vzdělávacího programu pro oblast digitálního vzdělávání na základních školách. Upozorňuji na to, že všechny čtyři odkazy na předchozí akce najdete pod tímto videem. Čemu jsme se vlastně v těch předchozích webinářích věnovali? Za prvé to byl webinář o základních informacích o smyslu a cílech revizí. Lektorkou byla paní Daniela Růžičková. V dalších dvou webinářích jsme se věnovali problematice revizí jednak z pohledu filozofie změn a za druhé z pohledu modelového EŽVP. A v posledním čtvrtém webináři s panem Zbyňkem Šostým jsme se na revize podívali z pohledu ředitele školy. Dnešní webinář chceme zaměřit na informace týkající se náběhu nového RVP a také na nejčastější otázky, které ze škol k dané problematice přicházejí. Mým dnešním hostem je opět Daniela Růžičková, která na NPI řídí odborný tým připravující podporu pro školy v oblasti nové informatiky. Danielo, zdravím vás. Dobrý den. Na co se s celým týmem, který připravuje podporu pro zavedení nového RVP pro oblast Digi, aktuálně soustředujete? Nejvíc asi na práci se školním vzdělávacím programem, protože to školy v současné době zajímá nejvíc, ale jinak samozřejmě se snažíme, aby se co nejdřív rozeběhly různé kurzy, ať už na podporu rozvoje digitálních kompetencí žáků nebo k nové informatice, a aby vůbec učitelé měli příležitost se o těch věcech něco víc dozvědět. Ale takové asi nejpalčivější téma teďka, které vnímáme, že školy řeší, je, jak si poradit se školním vzdělávacím programem. A většina dotazů, která k novému rámcovému vzdělávacímu programu u nás, které u nás končí, jsou právě na ten náběh, na to, jak začít výuku podle nového školního vzdělávacího programu a který bude v souladu s novým rámcovým vzdělávacím programem. Ministerstvo školství k téhle problematice náběhu vydalo metodický materiál, kde najdou zájemci různé příklady toho, jak konkrétně by na jejich škole mohl náběh probíhat. Ano, dneska vlastně bych se ráda asi nejvíc věnovala tady tomu materiálu, tak abychom si ho prošli a některé ukázky si tady vysvětlili a díky nim potom je možné některé situace, na které se školy ptají, i vysvětlit. Já jenom upozorním na to, že zájemci najdou ten materiál ke stažení na webu revize.edu.cz a pojďme se na něj tedy blíže podívat. Nejprve bych se vás zeptal na to, jestli může být zavádění nového RVP postupné nebo musí proběhnout najednou. Může být postupné a i tady k tomu se dostaneme. A prosím vás, kdo o náběhu, o té konkrétní podobě toho náběhu rozhoduje? Rozhoduje ředitel, ale je omezen určitými podmínkami, které stanovuje rámcový vzdělávací program, a i tomu se budeme víc věnovat. Možná na začátek základní informace pro shrnutí. Byl vydán v letošním roce rámcový vzdělávací program pro základní vzdělávání, upravena
byla vzdělávací oblast informační a komunikační technologie, respektive tato oblast z rámcového programu zmizela. Vstoupil tam nový vzdělávací obor, informatika, a přibyla do rámcového vzdělávacího programu nová klíčová kompetence, a to digitální. A tahle změna zasahuje i do učebního plánu, i do přemýšlení o jednotlivých oborech a předmětech ve škole vyučovacích, a tedy týká se vlastně většiny učitelů ve škole. A první, co tedy bude vedení školy spolu nejspíš s ICT metodikem nebo koordinátorem řešit, je, jak to celé zapracovat do školního programu, jak si nastavit učební plán a podobně. Ty první informace, a to možná by bylo dobré si ukázat rámcový učební plán. Teď byste tedy měli vidět tu část, která se týká změn. Vidíme, že informatika má navýšené oproti původní vzdělávací oblasti ICT navýšenou časovou dotaci o 1 hodinu na prvním stupni a 3 hodiny na druhém stupni. A tyto hodiny byly ubrány vzdělávacím oblastem člověka, jeho svět, člověka, společnost, člověka, příroda, umění a kultura. Tenhle zásah samozřejmě nese i zásah do školního vzdělávacího programu a do školního učebního plánu, a tedy je potřeba dobře si promýšlet, jak bude škola nabíhat na ten nový školní vzdělávací program. A k tomu z toho se týká většina otázek. A tady v té části rámcový učební plán bych upozornila na dvě věci. V poznámkách informatice je podmínka, že vzdělávací obsah informatiky se realizuje minimálně ve 4., 5. ročníku a ve všech ročnících 2. stupně. Když vezmeme úplně tu nejjednodušší variantu, tak to je 1 hodina v 5., 1 hodina ve 4., 1 hodina v 5. ročníku a potom v každém ročníku 2. stupně dá to dohromady těch 6 hodin. Variant je samozřejmě mnohem víc podle toho, jak škola uváží. Podstatné je, že alespoň část informatiky jejího vzdělávacího obsahu je realizován v každém z těchto ročníků, o kterých jsem mluvila. To, že ubyly hodiny některým vzdělávacím oblastem, neznamená, že nutně škola musí těmto oblastem ty hodiny vzít, může sáhnout do disponibilní dotace. A právě ta situace, že se nesahalo do disponibilní dotace, znamená, že ty školy mají na výběr. Mohou si zachovat tedy ten obsah, který měli k disponibilní dotaci, a sáhnout do těchto oborů, anebo ne, sáhnout do disponibilní dotace a zachovat obsah těch oblastí člověka, jeho svět, člověka, společnost, člověka, příroda, umění a kultury. Je to na rozhodnutí školy. Teď tedy víc k tomu náběhu. U náběhu školy nejvíc zajímá, jestli na to, na co jste se ptal, jestli musí začít hned, ať už začnou v roce 21 nebo 2, tak jestli musí začít ve všech ročnících najednou, anebo jestli mohou jít postupně. Ta nejistota pramení ze změn v rámcovém vzdělávacím programu, které jsou v kapitole 11, kde jsou stanoveny zásady pro úpravy a změny školního vzdělávacího programu. To možná by taky na chvilku stálo za to si ukázat. Najdete to v tom rámcovém programu na straně 153. A pro nás jsou tam asi podstatné dva odstavce. Ten první mluví o situaci, kdy škola upravuje školní vzdělávací program ze svého vlastního rozhodnutí, prostě proto, že doba na to nazrála, chtějí udělat změny, mají nějaké jiné plány nebo se někam jinam posunují. Je to prostě z jejich rozhodnutí. A v tomto případě škola může zahájit výuku podle tohoto programu školního nového buď 1. září nebo 1. února. A to, co se mění, je, že tady se stanovuje, že nabíhá ve všech ročnících najednou. A je na řediteli školy, aby zajistil, aby žádný žák
neminul žádný závazný vzdělávací obsah. Tahle situace ale nenastává nyní, respektive jsou tam výjimky, kterých se zmíním později. My nyní řešíme situaci, kdy se školní vzdělávací program primárně upravuje proto, že se změnil rámcový vzdělávací program. A tady v těch zásadách je stanoveno, že způsob zpracování změn do školního programu a náběh vzdělávání v jednotlivých ročnících stanovuje Ministerstvo školství opatřením ministra. Opatření ministra možná znáte, možná by bylo dobré si ho připomenout. V opatření ministra je stanoveno pouze to, že rámcový vzdělávací program nabývá pro základní vzdělávání nabývá účinnosti 1. září v roce 2021 s výjimkou té kapitoly 11, která stanoví zásady pro zpracování školních vzdělávacích programů. Ta nabyla účinnosti už 1. února letošního roku. A pokud jde o ten náběh, tak opatření ministra stanovuje, že škola zahájí vzdělávání podle toho nového svého nového školního vzdělávacího programu nejpozději v roce 1. září v roce 2023 ve všech ročnících 1. stupně a 1. září 2024 ve všech ročnících 2. stupně. Je tam tedy určitá zóna, kdy si školy nebyly jisté, jestli to, že musí začít ve všech ročnících, platí i pro tu dobu, kdy budou začínat třeba letos nebo příští rok a jakým způsobem tedy si mají tady ta nová ustanovení vykládat. Cílem tady toho ale bylo neházet školám klacky pod nohy a školám, které přípravu potřebují, tak aby na ní měli alespoň nějaký čas a aby měli příležitost začít třeba postupně. Proto tedy ten náběh je možný postupně, je možné, aby část ročníků už pracovala podle nových vzdělávacích programů školních a část školy, některé ročníky ještě dojížděly podle těch starých, kdy ovšem ten deadline jsou ty roky 23 pro první stupeň a 24 pro druhý stupeň. A taky se tomu budeme víc věnovat. V tu chvíli škola má dvě ŠVP? Ano. Ano, znamenalo by to, že škola má dvě ŠVP a budeme k tomu mít i obrázek, kde to bude dobře vidět. Já ale mám ještě pro tuhle chvíli potřebu upozornit na jednu věc. Když škola bude zvažovat, jakým způsobem ten nový obsah zpracuje ve svém školním vzdělávacím programu, tak v případě informatiky, ale zejména v případě rozvoje digitálních kompetencí žáků, bude zvažovat víc věcí. A tady já bych velmi doporučila, aby nejprve si každá škola udělala takový přehled, audit toho, co vlastně má, co doposud dělá, co má ve školním vzdělávacím programu, na co může navazovat, to je asi jasné, ale i co má, jak je vybavená, jaká je ten nejbližší možnosti vývoje, co si je schopná v nejbližší době v případě nějakých digitálních zařízení opatřit a co vlastně učitelé ve škole zvládají, jaké jsou jejich kompetence, protože bude posuzovat kromě nové informatiky i rozvoj právě klíčové kompetence nebo digitálních kompetencí a tady bude zvažovat, v jakých předmětech, za jakých podmínek bude který učitel do toho zapojen. Takže moje velké doporučení je si udělat tenhle přehled, bavit se ve škole o tom, co máme, na co můžeme navazovat, kam jsme schopni se v nejbližší době posunout nebo vyvíjet, co jsme schopni se rychle opatřit nebo zařídit. Samozřejmě v té vizi školy, kam ta škola míří, co jsou její profilace a jaké jsou její záměry, které by dál plánovala realizovat. To jenom k tomu, těm okolnostem tvorby školního vzdělávacího programu a teď možná už rovnou k tomu náběhu. Já bych jenom upozornil na to, že tenhle audit jsme také pojednávali
ve webináři s panem ředitelem Šostým a ten webinář je k dispozici pod tímhle videem. Pojďme tedy dál na ty konkrétní tabulky. Vy jste vybrala tři. V tom metodickém materiálu ministerstva je těch variant víc a vy jste vybrala tři charakteristické. Na kterých asi si můžeme demonstrovat ty základní problémy nebo postupy, respektive odpovědi na otázky, které školy kladou. A abychom těm tabulkám rozuměli nebo si mohli o nich povídat, tak jsem ještě předtím vybrala takové jako základní klíčové myšlenky celého toho stanoviska nebo toho metodického materiálu. První, co je potřeba říct, ten náběh, o kterém se nyní budeme bavit, se týká náběhu nové informatiky a týká se to tedy zavádění toho nového vzdělávacího obsahu, který doposud v rámcovém vzdělávacím programu nebyl. Už jsme řekli, že to zavádění změn může být postupné, že jakým způsobem k tomu škola přistoupí je na rozhodnutí ředitele školy, a taky už jsme řekli, že určité podmínky, které ten ředitel školy musí respektovat, určuje rámcový vzdělávací program. A v tom metodickém materiálu je ještě jedna věc, která je pro školy, myslím, velmi důležitá a pro ty naše tabulky taky. A to, proto jsem to dala tedy na nějaký slide, který nám pomůže si o těch věcech povídat. Z toho materiálu můžeme vyčíst, že pro ročníky, ve kterých žáci neabsolvují větší část nové informatiky v předchozích ročnících, si škola musí vytvořit takzvané přechodné ustanovení ve školním vzdělávacím programu, ve kterém nějakým způsobem uvede, jak přistoupí k výuce těchto žáků, co bude v obsahu vzdělávacím, který absolvují tito žáci. A tedy uvede, které výstupy a učivo z toho rámcového vzdělávacího programu, ona bude v tomto s těmito žáky bez té původní přípravy absolvuje. A pro ročníky, ve kterých žáci neabsolvují jenom menší část nové informatiky, tady to přechodné ustanovení škola vytvářet nemusí. Takže klíčová slova teď jsou větší a menší část informatiky, kterou žáci v předchozích ročnících neabsolvují. A tady to je velmi dobře vidět v těch tabulkách, takže tam pak nebude prostor se dohadovat, jestli toto je větší nebo menší část, tam je to dobře vysvětleno. Ale ještě bych se předtím zastavila u toho přechodného ustanovení, protože by mohlo, aby nedošlo k nějakému nedorozumění, nerada bych, aby jsme se tabulkám věnovali s vyděšenými učiteli ze školy, které budou mít pocit, že musí dělat další vzdělávací program nebo osnovy učební pro další předmět. To přechodné ustanovení může být buď součást školního programu nebo jako jeho platná příloha a skutečně znamená pouze označení nebo výběr očekávaných výstupů v tom už upraveném školním programu, kde tito žáci, které bude realizováno právě s těmito žáky bez té průpravy předchozí. A hlavním cílem je stanovit, za co jako budou žáci hodnoceni, kterou část vzdělávacího obsahu absolvují a za jaké výstupy nebo cíle za jejich dosahování budou žáci hodnoceni. A to je potřeba v tom přechodném ustanovení nějakým způsobem označit. Jakým přesně stanoveno není, je na škole, jak to popíše, nebo jestli si udělá poznámky k jednotlivým výstupům v pomocí nějakých kódů, nebo u jednotlivých oborů, nebo u informatiky si to označí, je na ní. Podstatné je, že se nevytvářejí zvláštní osnovy právě pro tyto žáky. A teď už možná k těm příkladům, abychom si mohli říct, co to je menší a větší část informatiky. Ta asi nejsnazší situace je, když škola naběhne, teda nejsnazší z pohledu té tabulky, nikoli z pohledu školy, když škola naběhne
hned letos 1. září, a to od 4. a od 6. ročníku. A abychom se zorientovali, ano, jistě, zorientovali v té tabulce, tak vidíte, že 4. ročník zahajuje řádně a tu řádné zahájení nebo bezproblémové zahájení nám tam značí ta světle zelená barva. Červená barva, vidíte, 5. ročník v letošním roce jede po staru od 1. září. Tedy to jsou ty ročníky, které jejichž výuka je realizována podle toho starého školního vzdělávacího programu. Pak jsou tam ještě dvě barvy. Modrá, a to je právě ta barva pro ty ročníky, se bude zpracovávat právě to přechodné ustanovení, protože 6. ročník zahajuje bez návaznosti. Jejich žáci neabsolvovali na 1. stupni ve 4. a 5. ročníku žádnou průpravu v informatice, a tedy nepředpokládá se samozřejmě, že budou absolvovat hned někdy v 6. ročníku celý obsah. Tedy budou mít obsah upravený a nějakým způsobem, tak jak škola usoudí, vyberou výstupy a začnou tedy vlastně od začátku. To je tedy modrá barva, a pro modrou barvu, opakuji, jsou to ty ročníky, pro které se to přechodné ustanovení zpracovává. Tmavě zelená barva jsou ty ročníky, u kterých se usuzuje, že už na něco navazují, mají tu menší část, neabsolvovali tu menší část informatiky, a tedy se pro ně přechodné ustanovení nemusí zpracovávat. Tady to vidíme konkrétně, když se podíváme, v roce 2022-2023 7. ročník bude navazovat už na nějakou průpravu v 6. ročníku. Tedy pro ně se nebude už to přechodné ustanovení zpracovávat, byť také nemají za sebou celou už informatickou průpravu, kterou by měli mít. Ale už se s něčím potkali v tom 6. ročníku, a tedy je tady určitá v tomhle směru benevolence a je na posouzení samozřejmě učitelů a školy, jak posoudí žáky, jejich možnosti, ten vzdělávací obsah, jak si ho distribuovali do jednotlivých ročníků a na co se zaměří víc a na co méně, tak aby absolvovali a na těch výstupech žáci ty předpokládané dovednosti alespoň na nějaké úrovni měli. To je asi základní vysvětlení barev. Možná, Jiří, kdybyste se zeptali, jestli jsem to vysvětlovala jasně, anebo se podíváme na další obrázek a na další situace. Já tomu rozumím. Prostě tmavě zelená navazuje vždy na modrou. Modrá je bez předchozího vzdělávání v téhle oblasti, a světle zelená je start tak, jak má plnohodnotný. Jo, přesně tak. Přesně tak. Aby to bylo lépe vidět, tak tady máme, přesně jak jste řekl, náběh, když škola bude chtít, v situaci, když se škola rozhodne, že letos zahájí najednou ve všech ročnících. A tady vidíme, že tedy 4. ročník zahájí řádně, všechno v pořádku. 5. ročník zahájí bez návaznosti, a tedy je potřeba je řešit přechodné ustanovení pro páťáky. Stejně jako pro 6., 7., 8. a 9. ročník. V následujícím školním roce už bývalí páťáci, nyní šestáci, navazují, nemají tu předchozí průpravu, nicméně navazují, a tedy nemají celý obsah, pardon, ale nemusí se jim už to přechodné ustanovení zpracovávat. Je na právě posouzení učitele a možnostech těch žáků. Takže a třetí taková situace, která může nastat, nebo na které se může demonstrovat ty situace, které mohou nastat ve škole, je ten odklad toho náběhu. Tady já jsem zvolila
když škola začne v roce 22, ale ono se to vlastně týká, i když bych chtěla začít až v roce 23, jenom tam těch červených polí bude víc samozřejmě. Takže tady vidíme zase tu situaci podobnou. V tomhle případě zase, a možná jenom se vrátím k tomu předchozímu, tady vidíme, není červená barva, protože se už jede všude podle nového školního vzdělávacího programu. Když škola si ten náběh odloží, tak tady vidíme, že v roce 2021-2022 ještě jede podle starého školního vzdělávacího programu a od roku 2022-2023 některé ročníky pojedou podle nového školního vzdělávacího programu, některé řádně, některé podle toho přechodného ustanovení a některé ročníky pojedou podle starého vzdělávacího programu. A tahle situace vlastně, tyhle tři situace popisují v podstatě všechny možnosti té nové informatiky. Určitě se najdou situace, které budou potřeba dořešit, budou úplně konkrétní podle školy, zejména pokud škola by chtěla integrovat vzdělávací obsah, ale těch variant už je potom nespočet a asi není možné se tady jednotlivě jimi zabývat. Já bych doporučila, pokud škola váhá, neví, do které té tabulky by nejlépe zapadla nebo z které si má brát příklad, ať napíše do konzultačního centra NPI. U webináře určitě uvedeme adresu a na to mi odpovíme. Jenom mám prosbu pro ty, kteří se budou ptát na takové věci v konzultačním centru. Je to na základě zkušenosti, kdy na takové dotazy odpovídám. Je potřeba tam uvést podrobnosti. Pokud škola uvede jenom, že chce zahájit třeba v 7. a 4. ročníku, tak já si úplně nejsem jistá, jak to vypadá se 6. ročníkem, co doteďka měli v 5. ročníku a podobně. Takže by bylo dobré, kdyby školy tam těch podrobností uvedly více, to nějak přiblížily tu svou situaci, na kterou se ptají, ty svoje záměry, aby se na ně lépe, aby dostali přesnější odpověď. Dobře. Nebo se přichystají, buď dostanou trochu obecnější, anebo si budeme dopisovat víc. Jakou z těchto variant náběhu byste preferoval? To by záleželo na tom, v jaké škole bych byla, jak bychom na tom byli. Jak bychom byli připraveni, jak by byli učitelé nakloněni začít, jaké by byly záměry vedení školy. Tohle se asi jednoznačně nedá říct, protože si dovedu představit, že škola chce začít hned, protože už má ty ambice, má zkušenosti, ale stejně dobře si dovedu představit, že škola si dá chvilku, alespoň ten jeden rok na přípravu, aby se tomu věnovala, aby absolvovali učitelé alespoň část vzdělávání, aby měli příležitost si shromáždit materiály, abychom měli příležitost si o tom školním vzdělávacím programu víc třeba povídat. Ale to k tomu začátku, k tomu bytu, jednak hardwareovému, jednak prostě v oblasti personálního zajištění, ŠVP, je to tak, že... Jo, a pak je možná potřeba taky říct, ono, je to nový vzdělávací obsah a učitelé informatiky a ICT ví, že protože svoji výuku vzhledem k vývoji technologií často obměňují, vzhledem k těm nástrojům, jak se vyvíjejí, tak předpokládám, že mají tu zkušenost, kdy si něco vyzkouší a pak to mění, protože určité věci je potřeba dělat trochu jinak. A i s tou novou výukou podle mě budou podobné zkušenosti a je dost možné, že škola si ještě bude ten školní program nebo obsah výuky, když ne školní program, dál měnit, že budou se přelívat ty digitální kompetence v něčem částečně. Možná taky není úplně jako reálný předpoklad, že ve všech školách, když zahájí výuku podle nového školního programu, že to automaticky znamená, že každý učitel bude do toho zapojen, do rozvoje digitálních kompetencí žáků. To možná jako úplně nepůjde.
Tam může být, že učitelé na to nebudou úplně připraveni, nebudou si troufat, budou potřebovat větší čas. Takže to bude trošku jinak rozděleno. A teprve postupně bude tahle věc nabíhat. Ono v té u rozvoje digitálních kompetencí je to nejenom o vzdělávacím obsahu, ale i o těch metodách, které škola využívá, o těch strategiích, které volí, jaké aktivity žákům nabízí, jestli s technologiemi nebo bez nich. Takže tam je velký prostor k tomu, k různým změnám, které se nutně nemusí v tom školním programu odrazit, ale některé mohou. Takže neodpovídám, že bych já něco preferovala. Pardon, dá se o některé z těchto variant říci, že bude pro žáky nejplynulejší? No a když se podíváte na toho jednoho žáka, tak vlastně nejplynulejší to je pro ty čtvrťáky, který začnou od začátku samozřejmě. Ale za sebe samozřejmě z pohledu žáků a z pohledu informatiky je samozřejmě nejlepší, když by začali nějak hned všichni, aby jim se co nejdřív k tomu plnému obsahu dostali. Ale tady chápu, že to nejde za každou cenu, protože by to nevedlo vždycky k dobrým výsledkům a že ta příprava někdy bude jako dobrý krok. Jo? Jinak z pohledu žáků samozřejmě je dobré začít co nejdřív, ale s nepřipravenou školou to možná nemá úplně smysl, aby to bylo formální, nebo pak jsme se škola vracela k tomu, co udělat jinak. Pojďme se prosím nyní podívat na otázky, které nám přišly přímo ze školy. Já je přečtu tak, jak nám je ředitele nebo ředitelky škol napsali a zkusíme na ně odpovědět. Jsou to ty nejčastější dotazy, které ze škol přicházejí? Respektive vybrali jsme z těch otázek, které nám chodí, ty nejčastější. Takže první otázka. Hezký den, chtěla bych se zeptat na výstupy a učivo, které byly doposud součástí vzdělávací oblasti informační a komunikační technologie. Chápu to správně, že nyní bychom se těmito věcmi neměli zabývat v nově koncipované oblasti informatika a měli bychom se jim tedy věnovat v zájmu rozvoje digitálních kompetencí jinde, například textovému editoru v českém jazyce a literatuře, nebo například v nějakém novém předmětu zaměřeném na uživatelské dovednosti. Jak to je? No, tenhle dotaz je vlastně celý správně. Na to se nedá jinak odpovědět, než ujistit tazatele nebo tazatelku, že uvažuje dobře. Nová informatika není o rozvoji digitálních kompetencí, rozhodně ne zcela. A tedy klíčová kompetence se předpokládá, že k ní bude směřovat v obsah všech předmětů nějakým způsobem, tak jak škola uváží. A jedna z těch možností ale je, tak jak v tom dotazu je uvedeno, že si škola v nějakém ročníku vytvoří, pokud na to najde časovou dotaci, vytvoří předmět, který se klíčovou kompetencí nebo klíčovými kompetencemi bude zabývat. Za ty digitální kompetence bych se ale přimlouvala, aby to bylo jenom část řešení těch digitálních kompetencí. Ten různý kontext, různé problémy a různé způsoby využití technologií teprve tahle situace završí tu způsobilost žáka s těmi technologiemi zacházet. Ten cíl je, aby žák se i v neznámých situacích budoucnosti ve svém životě byl schopen v těch technologiích nějak orientovat, učit se nové věci a volit a rozhodovat se. Rozhodovat se, která technologie jako je mu ku prospěchu. A k tomu rozhodně vede ta cesta pestrosti a těch nabídek pestrých příležitostí, kdy si ty věci vyzkouší. Ale může být, že nějaký základ v nějakém předmětu se připraví
a je na rozhodnutí školy, jak k tomu přistoupí. Dobře, děkuji moc. Mám tady další dotaz ze školy. Opět se omlouvám za to, že je trošku delší, ale chtěli jsme ho přečíst přesně tak, jak přišel. Pokud by naše škola chtěla začít s novým RVP od září 21 na prvním stupni, tak čtvrtý ročník bude začínat úplně od začátku. Tam není co řešit, to je ten světle zelený, jestli se nemýlím. Ale co pátý ročník? Ten najede také na nový EŽVP školy, ale bude mu chybět výuka z nového EŽVP pro čtvrtý ročník. Jaké má prosím toto řešení? Má se látku ze čtvrtého ročníku doplnit v průběhu pátého ročníku? Nebo se tu látku prostě učit nebude, ale nějak se na ní naváže? Jde mi o výstupy předmětů informatika z ročníku. A samozřejmě podobný problém vzniká i na druhém stupni. Vy jste to vysvětlovala, ale jak byste odpověděla? Ano, vysvětlovala, tam jde o to zahájení, když ti žáci nemají tu předchozí průpravu. To jsou vesměs ty modré nebo tmavě zelené, které už navazují na tmavě zelená, navazuje už na předchozí výuku, ale ne na plnohodnotnou. A tam v těch, znova se díváme na tabulku, v těch modrých částech je to na rozhodnutí školy právě to, co si dají do toho přechodného ustanovení, na co se zaměří, které výstupy v jaké úrovni tedy s těmi žáky budou řešit. A v těch tmavě zelených, tam už se už na nějakou minimální průpravu, byť ne úplně celou, navazuje a zase spíš než, že by se nedosáhlo žádného z těch výstupů, tak se u některých bude dosahovat těch výstupů jenom na určité úrovni, ne plnohodnotně, protože někteří žáci s tím rychlejším postupem mít problém nebudou, ale někteří nepochybně ano a je potřeba to respektovat. Tam nejde o to za každou cenu do těch dětí nějakou informatiku, jakými výsledky nacpat. Tam jde o to, aby se s informatikou potkali. Aby se potkali a aby alespoň část, která by dávala nějaký smysl, absolvovali. Děkuji. Další dotaz. Také velmi často chodí. Řešíme otázku, zda je možné učivo kancelářských aplikací Word, Excel, PowerPoint ponechat v předmětu informatika, pokud najdeme dostatečnou hodinovou dotaci. Proto, aby se kromě výstupů nového RVP odučilo i toto v rámci nové informatiky, předmětu informatiky. Mm-hmm. Ano, to bývá, hodně se jako lidé ptají učitelé na kancelářský balík. Já bych upozornila, že ve původním, možná ještě příležitost upozornit na to, že v původním rámcovém vzdělávacím programu nebyl jenom kancelářský balík, že tam byla i bezpečnost a vyhledávání informací a podobně. Ale dobře, ano, je to možné. Trochu se budu bát, jak to připojení k informatice ovlivní realizaci toho nového obsahu, ale s tím, že bude dostatečná časová dotace na ten kancelářský balík, tak to takhle lze udělat. Dobře. Další dotaz zase trošku z jiného ranku, ale také chodí poměrně často. Ten zní takto. Počítá se při revizi ICT v RVP s metodickou podporou škol zřízených dle paragrafu 16? A pokud ano, jakým způsobem? Ano, určitě. Tak jedna věc je, že i informatika má u výstupů i minimální doporučené úrovně očekávaných výstupů pro žáky s lehkým mentálním postižením, ale vůbec pro všechny žáky nebo v rámci společného vzdělávání o té implementaci uvažujeme, tedy připravuje se podpora i pro paragrafové školy, ale i pro heterogenní třídy v běžných školách, kde jsou žáci s nějakou potřebou podpory. A to jak pro informatiku, tak pro rozvoj digitálních kompetencí. I se připravují ukázky
jak pro běžné třídy, ukázky pro formulace do školních vzdělávacích programů, tak ukázky pro heterogenní třídy a stejně tak i pro paragrafové školy, ukázky pro zpracování školního vzdělávacího programu, jak v informatice, tak v těch jednotlivých předmětech. Nyní tedy pracujeme na té informatice, ale další podpora se určitě bude chystat. Taky pro paragrafové školy připravujeme, pro všechny školy připravujeme, které budou nabíhat postupně, takzvaný startovací balíček a další vzdělávání. A co nyní se rozebíhá, je webinář pro ředitele školy s těmi prvními důležitými informacemi. A máme připraveno, že ten webinář pro ředitele bude i specificky pro ředitele paragrafových škol, tak aby měli možnost se ptát jenom na ty problémy, které zajímají paragrafové školy a práci s jejich žáky. Já jsem rád, že té podpory v této oblasti je tolik, nebo minimálně záhy začne. Všechny informace najdou školy kde, prosím vás? Ano, takový jako důležitý opěrný bod jsou ty webové stránky revize.edu.cz, kde jsou jednak informace o tom, co se vlastně v tom rámcovém vzdělávacím programu mění. Jsou tam informace, je tam, jak už bylo řečeno, tady ten metodický materiál k náběhu nové informatiky. Jsou tam doporučení, jak na to ve škole, jak se připravit, jak si zvolit strategie a podobně. A je tam i část, která se jmenuje Kdo mi pomůže, kde jsou odkazy i tady na ty naše webináře, na webináře SIPA, na webináře NPI, které na různé konference, kde mohou, kam se školy mohou hlásit, nebo které si mohou pustit ze záznamu a s těmi věcmi se postupně seznamovat. Děkuju moc, Danielo. Já myslím, že to bylo vyčerpávající z vaší strany. My samozřejmě budeme v těchto webinářích pokračovat a jinak zájemci najdou další informace v lincích pod videem. Děkuji moc a naschledanou. Naschledanou.